Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s další epizodou z FTL. My jsme v minulém díle přišli od Týleka a dostali jsme se už do poměrně nebezpečných oblastí, nebo do nebezpečné oblasti. To je oblast pokrytá takovou mlhovinou, která nám ruší senzory, takže vidíme, že nic nevidíme. Máme trošku omezené možnosti, co se týče naší lodi. Nevidíme všechny místnosti. Ono bychom nějaký pocit snad i viděli, kdybychom si přesunuli do tady místnosti s kamerou našeho člověka. Ne, takže vůbec. Takže vůbec. Ani ťuk. Možná na to existuje nějaká vychytávka. Nějaká srandička, která nám pomůže to zlepšit. Tady. Dočasně vyřazena z provozu kvůli nepříteli nebo lokaci, no, takže to je díky lokaci, díky té mlovině. To je v háji. No, naše loď je poměrně slabá. A to, jak daleko jsme se dostali, měli jsme docela snadnou cestu. Některé věci vůbec jsme nějak ani neřešili. Každopádně máme, chtěl by to ještě nějakou lepší zbraň, ten pike beam by se docela hodil a chtělo by to ještě aspoň jednoho člena posádky a samozřejmě trošku vylepší štíty a na to potřebuji prachy a ty nemám, takže pojďme skočit, třeba nás něco čeká. Wow, to je celý pokrytý mlhovinou, wow. Počkej, takže rebelská flotila byla připravena pro tuhle mlhovinu v tomhle sektoru, takže to nebude tak efektivní místo na skrytí. No tak můžeme jít sem a bude tady loď, nejspíš. Já potřebuji obchod hlavně. Ale vím prd, kde je obchod. Půjdeme dolů, jak bychom mohli. Když půjdeme sem, tak máme další možnosti sem a sem a možná i sem. Asi určitě sem. Když půjdeme sem, tak další možnosti jsou nejspíš sem. Možná sem. Těžko říct. Když půjdu sem, tak asi jenom sem a sem. Půjdeme tady, dolů. Tak. Je to automatická loď, tak to je v pohodě. Jenom si teďka nejsem úplně jistý. Options. Zdali slyším efekty, tak to je lepší. Tenhle dron nehledá mě. A nejspíš... Perhaps scouting ahead for the rebel expansion, or maybe they are seeking to use this nebula for cover, unless it identifies you as hostile. No takže nehledá mě a nejspíš možná slouží rebelům, případně se schovává v téhle mlhovině. Každopádně mě označil za nepřítele, takže spolu budeme bojovat, což je naprosto perfektní, protože... Protože mě se nenabíjejí zbraně. Proč se mi nenabíjejí zbraně? Už se nabíjejí. Wow. Co je tohlensto? To je neviditelný. Dobrý, repair bot tam jede. A co mu vyřadíme jako první? První mu vyřadíme asi zbraně. Výborně. A to půjde na štíty. No. Šlo by, kdybych se trefil. Tam je trhlina, on nemůže dýchat. Rychle to oprav. Otvírání dveří je poškozeno. Auto. Ten šmejt je neviditelný. Tak, má vyřazený zbraně úplně.
a trochu poškozený štíty, což mu vůbec nějak nevadí. Tohle už by mu mohlo vadit. A tohle mu bude vadit úplně. Nebude, ty vole, on to mine, ono to mine. Já potřebuji šetřit prachy, takže nebudu střílet raketu, ty jsou drahý. A odpálíme lasery. Tak, a shledanou šmejde. Ha, co jsme získali? Získali jsme jednu raketu, jeden drone pár, 35 skrepů a zbrání Pegasus Missile. Co to je? Ship. Equipment. Pegasus. Pegasus Missile. Dovolí dva projektily za cenu jednoho? Střely dvě. Aha, ono to odpálí asi dvě rakety. Najednou. To je docela zajímavé. Tři, ale vyžaduje to tři energie, což znamená, že bych musel hodit dva do zbraní. Fire chance low, kolik já damage tohle? Shield piercing 5, tak to je stejný. Charge time 20 sekund, charge time 11 sekund. No, má to dvojnásobně dlouhý charge time. Wow, to je otázka. Zdali zvolit to nebo tamto. Uvidíme. Teďka je důležité, abychom našli jednak teda, abychom si vyléčili tady Emila a Meta, protože Met je z nějakého důvodu zraněný, to nevím proč. A myslím, že jsme všichni v pohodě už, takže dáme skok. A opět žádný obchod. Dáme skok sem dolů. Nevíme, co nás čeká. Nic to neodhalilo. Pirátská loď dorazila chvíli poté, co jsme do tohoto sektoru připluli my. A podle všeho se nám snaží vyhnout, takže to nejspíš bude nějaký pašerák, který se snaží být z dosahu jakýchkoliv senzorů. Ohoho, zautočíme na loď. Což byla možná chyba. Ne, jim to nevypadá nějak vážně. Jo, vypadá to hodně vážně, protože mají tři rakety. Au. Já jsem si měl zjít toho pitomýho defenzního drona do háje. To bude bolet. Takže všechno, wow, tři rakety. Ty bláho. Ty bláho. To je masakr. Vyřadili nám burst laser. Ne. A oni mají štíty. Upgradeovaný. Ty štíty. Wow, ty štíty jsou proti raketám. Ty bláho. Počkej, oni zasáhli tohle, že jo, to otevřu, tam se to aspoň uhasí. No, ježiš, tady všude hoří. Tady všude taky hoří. Všude hoří. Tak dobrý, no, tak to byla opravdu chyba, no. Tak konec, no. Dohaj. Ty bláho. To jsem ještě neviděl, tenhle typ štítu, kterým by neprošly rakety. Wow. Ty jo.
Ach jo, já jsem si chtěl zahrát dál. A skóre 13:41, což je víc, než jsme měli minule. A což není víc, než jsme měli minule. Minule jsme měli, tak nevím, proč mi to psalo nový high score, když to není. Možná, že jsem tady v tomhle s tom žebříčku. Minule jsme měli o stovku víc. Ty blá, minule jsme měli víc. A dostali jsme se úplně do stejného sektoru. Zemřeli jsme ve stejném sektoru. A to je teda něco. Nic jsme neodemkli, to mě docela mrzí. Ale tak samozřejmě ono by bylo třeba asi udělat něco víc, než se dostat do pátého sektoru. Takže jsme porazili 13 lodí, 49 těch bodů jsme prozkoumali, 5 členů posádky jsme měli. Nejvíc oprav měl med, 6. Pepik byl nejlepší pilot, ty jo, 18, ale ten byl v minulý hře. Tomáš přežil 48 skoků, to je nejvíc. Ale nebyla to úplně blbá posádka. Achievements nic. No, tak co se dá dělat? Tak to je konec. Lodi prezident Masaryk, naší prezidentské posádky. No nic, tak vy mi dáte vědět do komentářů, zdali se vám chce koukat na další sérii, zdali se vám to líbilo a dáte mi tak vědět pomocí komentářů nebo pomocí lajků. Ono teďka nějak na jaře by mělo být nový rozšíření pro FTL, který bude zdarma, který budou mít všichni, kteří si zakoupili FTL, možnost stáhnout, což je paráda. To rozhodně teda palec nahoru pro Subset Games. A to rozšíření si 100% zahrajeme, takže bych vás nechtěl příliš nějak přesytit tady těmahle let's playma z FTL, abyste si pak užili i to nový rozšíření. A takže jo, tak možná ještě uděláme nějaký, abych to chci vážně, to chci dohrát, nebo se aspoň dostat za ten pátý sektor. Tady to prostě bylo blbý, že jsme se dostali sice celkem daleko, ale měli jsme špatnou výbavu na té lodi. To se nějak nevychytal, se nějak zaspal. No nic, ale tak jo, tak já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a těším se zase někdy tady v tom nehostinném vesmíru. Tak čau.